je normální Brookhaven, ale toto je apokalyptický Brookhaven. Jak se to stalo, samozřejmě uvidíte. Tatko, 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 co tady děláme? No, potřebuješ něco? Hele, Luigi, je to úplně jednoduchý, jo. Napadlo mě, že by se měl apokalyptický Brookhaven, kde ho by the way nechám, protože tam prostě zůstane a nebude se odtamtud moc dostat. Co ty na to? Ano, tatko, to zní zajímavě, to bysme jako tvořili spolu. To je právě to, ty na to budeš dohlížet, jo. Já vždycky něco vytvořím a ty mi řekneš, jestli to je paráda. Každopádně se do toho vrhneme. Jestli si budete chtít zahrát tenhle apokalyptický Brookhaven, Luigi, kolik tam budou muset dát lajku? To se dozvíte v průběhu videa, takže dokoukejte do konce. Přesně tak, jestli si chcete tuhle gamesu, co vytvořím, zahrát, tak to dokoukejte. No dobře teda, máme tady klasický Brookhaven. Já bych jako by netradičně začal úplně jinak a to je nebe. Protože jako když je apokalypsa, tak rozhodně tady nemůže být takovýhle sluníčkový nebe. Ale měli bychom to udělat pořádně apokalypticky. Já si myslím, že kdyby bylo takový jako načervenalý nebo něco takového, tak by to hnedka vypadalo líp. Třeba toto. Uši, tak tohle je ale brutální apokalypsa. Moment, moment, moment. Mám tu ale ještě v nabídce toto, to je prej zombie apokalypsa, ale to teda není úplně vychytaný, tady si můžete všimnout těch rohů. A potom je tu ještě jedna a to je tato. Tak kámo, teďka nevím, tohle vypadá taky dost děsivě, počkej, jo, takže buď to tuto, anebo tuto zarudlou. Já jsem asi pro tuhle zarudlou, protože ta vypadá fakt jako apokalypticky a hlavně děsivě, takže tohle bude úplně perfektní. Kámo, co tady dělá bomba? To tady nemusíme dávat, ne? Tohle jako základ by bylo určitě slušný a já si myslím, že apokalypsa je dobrá v tom, že tady prostě ty stromy, kámo, nemají co dělat. Uděláme to, že vezmeme tady ten strom celý. Tak. A teďka ho normálně otočíme a ten strom prostě bude spadlej, chápeš? Jakože ta apokalypsa je fakt děsivá. A dívej se, bum, a strom spadl na zem. Dobrý, tohle by šlo. Jestli znáte apokalypsu, tak vždycky tráva a další věci jsou takový jako už hnusný. No prostě, že to nikdo nezalejvá, hlavně hnusný počasí, takže bychom měli změnit barvu na... to je asi moc to, kámo. Chci tu nějakou takovou jako zežloutlou, ale tohle není úplně taková barva. Tohle už by docela šlo. No, stromy dáme určitě na tuhle oranžovou barvu. A trávu nevím, jestli dát takhle jako na žluto. A nebo že bychom ji dali úplně hnědou jako hlína. Kámo, ale tak tohle začíná být docela apokalyptický. Tahle barva se mi líbí. Dobře, dobře, dobře. Nejprve teda předěláme stromy na tuhle oranžovou. To znamená, že to tady úplně všechno vyschlo, jo. Všechny teďka stromy tady takhle poznačím a předělám jejich barvu, jo. Lup a teďka se nám to tady krásně změnilo. Ještě dívejte. Samozřejmě jsem tady zapomněl ještě na nějaký stromečky, sorry kámo. Ty krásu, teď to vypadá trošku něco mezi apokalypsou a Halloweenem. Kámo, třeba tady to, ten motel mě jako hodně vadí, protože to bych normálně taky dal třeba na křivo nebo něco, ne? Tohle teda takhle spojíme a já to zkusím jakoby o jedno nahnout. Já, ty kráso, to bude hodně nahnutý. Dívej se takto, že bych to prostě jako nahnul, chápeš? Jakože to padá. Tak, dívej se, normálně na křivo. Ty světla už svítit nebudou, takže ty smažeme, až ty tady bude jenom moel. Prostě to není motel, ale moel. Začíná to tady vypadat docela zajímavě, hošánci. Já bych se asi vrhnul třeba na kostel, který bychom mohli úplně jako nějak předělat. To znamená, že třeba kostýlku by určitě slušela spadlá střecha. Chápeš, jakože tady takhle mu spadla střecha a totálně se rozflákala takhle. Jo, to by šlo, dívej se na to, kámo. Ty to vypadá ještě líp, kámo, tady to normálně leze dovnitř. Tady ty trámy taky odděláme, že se prostě rozbily. Věžičku bychom možná mohli třeba nějak vytočit, že jako spadla. Jo, tak tohle mě baví ušit. Normálně si tady hrajeme úplně s celým brukecem a předěláváme ho. Ty krahu, kámo, to by mohlo být úplně dovnitř, že to jako spadlo takto. Tohle už začíná dávat smysl. Teď tam ještě naházíme trošku ohně. No a kostelík jako vypadá docela pěkně, ne? Ještě možná tady tu střížku bychom mohli opravit. Tu zase jako bychom mohli takhle vtočit dovnitř, třeba takhle a že to jako posuneme takhle do pádu. Jo, to je ono. Teď to bude chtít jenom trošku plamenu, ale samozřejmě to nechci přehánět. Máme tady realistický oheň, takže já tady prostě trošku zapálím. Takhle, ukážte tohle. Jo, dobrý, tenhle bude ještě lepší. Nice, to je ono, to je přesně ono. Normálně budete moct vejít do kostela, jenom si dávejte teda bacha, že to je úplně rozflákaný. Tohle teda máme. A samozřejmě bychom se měli postarat tady o
centrum. To znamená jedno, helikoptéra. Ta je důležitá, jo. Helikoptéru totiž posuneme. A já osobně bych ji šupnul, jakože tady takhle ztroskotala někde dole. Hnedka tady na spawnu, že se helikoptéra rozsekala. Kámo, to nevypadá špatně. Naházíme tady taky trošku ohně. Dívej se, normálně, že tady byla havárka a chytla přímo z toho ta helikoptéra. Zatím z toho mám teda velkou radost, že se nám to tady pěkně vydařilo. Tohle by tady vůbec nemělo být, jakože to pohnilo. Tady ty zelené věci smažeme. Jako já nevím, jo, ale tohle prostě jako kytka už tady neroste, protože tohle je apokalyptický Brewhaven. Tak tohle bychom měli. A teďka nevím, jestli si nemám trošku pohrát ještě s tou fontánou. Že bychom ji prostě nějakou jakoby takto přetočili. Může být, ne? Prostě takhle rozbitá fontána. Rozbitá ve vlastní šťávě. Za mě docela dobrý. Kámo, konec houpaček, to říkám rovnou. Houpačky už tady prostě nebudou. Jo, to je ono, to je ono. Začíná mi fakt hustý oči. Počkej, já udělám asi všechny lampy. Tady se nám označili dokonce všechny lampy a sloupy. Bum, to smažeme, protože lampy tady nebudou. A určitě bychom tady měli něco přidělat. Teda spíš oddělat. Prostě tady ta střecha takhle spadne. Jo, tady takhle spadla ta střecha. Že se takto jako rozbila. Zničíme tady takhle jako by úplně ty textury, jo. Takže teďka se nám tady úplně rozbila celá střecha a já bych ještě potřeboval, aby tady byl nějaká jiná helikoptéra prostě rozbitá. Jo, to je ono. Normálně nějaká apokalyptická rozbitá helikoptéra, která chtěla vzlítnout, no ale zničila se jí ta vrtule. Jo, už to tady začíná být docela zajímavý. Ještě by to třeba chtělo letadlo, který napálilo přímo semka. To je docela dobrý, to uděláme. My ale máme důležitý úkol a to je, že tady trošku jako zničíme tu policejní stanici. Takhle to tady pomažeme. Tady bych mohl třeba udělat takhle jako díru. A to je ono, lavička tu určitě nebude. No a hnedka to vypadá líp. Poděláme ty čáry. No a dovnitř bychom mohli něco dát, jako že tam vyjelo kámo auto nebo něco takového, ne? Že bychom vzali třeba tady to auto a že prostě jako napálilo dovnitř a rozbilo tady tuhle zeď. Uděláme tady prostě úplný scénář, dívej, tak. A teďka jako že jede. Bum! A normálně tady napralo. Dáme ho teda jako semka, jo. Tady to auto bude takhle pěkně napraný. Kámo, to je totálně dobrý. Kámo, tenhle oheň je úplně nejlepší teďka. Jo, tak tenhle tady úplně nasypeme, že tady prostě jako chytla celá stanice. No, prostě tohle auto to tady totálně rozflákalo, co vám budu povídat. Zničilo tady celou policejní stanici. Dokonce se z ní úplně kouří. No, apokalypsa je parádní. Teď se koukám ale na ty obchody, jo. Tady ty obchůdky se mi prostě nelíbí, protože to tady tak jako moc žije. Takže to bychom měli určitě předělat. A mám tady ještě nějakou káru. Wow, takový rozflákaný auta. To tady musí být prostě úplně všude, ne? A hořlavý baráky. Jo, to tady přiděláme. Ty krásno, ten kostelík se mi ale fakt povedl. Že tady dáme prostě nějaký auta, který úplně hořej. Ty krávo. Tank, to je jo. Dáme semka určitě i tank, ale tank bych dal třeba tady takhle. Jo, to je ono. Já jsem už dokonce našel rozbitý letadlo. Čekuj to. Normálně rozbitý tady nějaký plane. Jediný, co udělám, tak ho obrovsky zvětšíme. A že to napálil přímo semka. Jo, ale takhle by to šlo. Já tomuhle normálně sundám střechu. A to letadlo, že prostě spadlo takhle. Už jde nám to jak po másle. Teď musíme jenom prostě smazat střechu tady téhle budovy a trošku ji taky porouchat tady tuhle budovu. Tak, tady tohle prostě jaké zničíme a trochu zapálíme. To půjde, to půjde. No, to je hoši ono. Tady do toho, do restaurace vletělo přímo letadlo a rozflákalo to tady. No neříkejte mi, že to nevypadá skvěle, protože mi se to fakt jako líbí. Brooks Dinner a je úplně na maděru. Toto začíná vypadat opravdu apokalypticky. Tak, já tady naskládám prostě hořící baráky. To jako nebude tak těžký, takže smažeme prostě jenom tady ty cedule a všude dáme nějaký rozflákaný barák. Co je krávo, co jako toto? Ježíš, to je jako nějaký barák. Ej, počkej. Krámo, tady jsou nějaký tlačítka. Zelený a červený. Jo, takže jestli chcete vědět, co je v tom baráku, tak to určitě dokoukejte, protože tam se bude podívat Luigi hoši a bude to celý proskoumat. Já ho tam normálně pošlu. Tak, tady teda je úplně hořící a kouřící barák. Co je to tu, kámo, tohle je barák? Jo, tak tohle bude nějaký úplně vyfajerovaný barák. Dobrý. Tady tohle bych asi klidně takhle nechal, že jsou tady rozbitý baráky a hlavně tam je i ten kostel. Teďka bychom měli nějak zablokovat celý obchody, protože když je to apokalypse,
apokalypsa, tak si určitě lidi, majitelé těch obchodů budou zabraňovat, aby se semka nikdo nedostal. Proto bychom měli vzít jakoby prkno, ale kámo, tohle bude těžký. Vezmu tohle prkno, trošku ho zmenšíme a uděláme prostě, že to tady někdo zabouchal tady těma prknama, ale bude to fakt jako těžký. Tohle musím normálně ručně postavit, jo, takže tam dejte ty lajky, protože tohle dá práci. Tak, teď to tady budu muset celý prostě postavit. Teď už to stačí jenom nakopírovat. Dáme to prostě jako takto třeba, jo. Prostě, že to ty lidi tady takhle zablokovali. Tak. Jo, to by šlo, ne? Máme tady prostě takhle zastavěno. Teďka tady teda takhle zabarikádujeme veškerý obchody. Tady bude jedna paleta, takto. Prostě zabráněný paletou, no. Jo, to je vodouší. Normálně tady někdo použil palety, aby se semka taky nikdo nedostal. To se mi taky docela líbí. Kámo, to vypadá jak nějaký obchůdek speciální, ale je to prostě takhle zavřený, jo, že se tam nikdo nesmí dostat. Dobrý, dáme to asi i na ty vrchní. Prostě tady v mým brukecu se nikdo nedostane do obchodu, protože jsem to tady všechno zabarikádoval. Dáme to určitě i na druhou stranu, potom použijeme ještě nějaký ty prkna, je to. Do tohle obchodu se jako jediný budete moct dostat, ale bude totálně vyvrakovaný, protože to samozřejmě se stalo kvůli tomu, že když začala apokalypsa, tak to tam každý chtěl vykrást. Hlavně banka už. Banka musí být úplně prostě safe, jo, takže tahle bude úplně zabušená a máme to. No dobrý, obchody jsou teda zastavěný a nebojte, školu úplně zlikvidujeme, abyste do ní nemuseli chodit. Jeden z těch krů by mohl určitě spadnout a dáme třeba tento. Dáme ho takhle na křivo a teďka, že tak to sletěl prostě dolů. Ej, to bude pecka. Už mi to mega líbí. Dívej se na to, normálně nám tady spadl dokonce kruh, zničený celý město. Ještě tady budeme muset určitě dát více jako tady těch aut, jo, že se to tady fakt úplně hrozně nahromadilo rozbitýma autama. Prostě apokalypsa. Když už máme tu školu, jo, tak bychom možná mohli udělat tady, dívej, jo, starý školní autobus, který začal normálně úplně plesnivět. Školu musíme úplně zlikvidovat, to je jasný, takže to tady takhle pomažeme. No a trošku i zlikvidujeme, že tady bude třeba džuzna a v tom by hoši mohla být nějaká nevybuchlá raketa nebo něco. Jo, máme tady atomovou raketu a ta by mohla být přímo normálně zapíchlá ve škole. Jo, by the way, hoši, jo, kdyby vás ta škola fakt štvala, tak stačí zmáčknout tohle tlačítko, tohle, a normálně to tady celý odpálíte, takže dávejte bacha. Tohle bude extrémní výbuch, to už vím teďka. Jo, takhle, že by to bylo vražený, to bude ještě lepší, ne, že bychom to takhle prostě vrazili do školy. Jo, to je ono. Wow, tady tahle kára, kámo, hoří úplně jak děs. Tak tohle je banger, normálně tady někdo takhle vyjel přímo do školy, úplně to zapálil. Tuto auto fajruje, to je neskutečný. Nevím, jak se to stalo, ale prostě tady ještě přiletělo tudle auto, který se zapíchlo přímo tady do svačiny. Tak. Takhle bychom to asi jako cca mohli nechat. Tu školu potom asi ještě zapálíme. Ale já teďka jdu určitě na radnici. Radnice to totiž brutálně schytala. Tak, máme tady třeba sloupy radnice, který bychom mohli normálně jako schodit na zem. Prostě se urvali a spadli dolů. No ale samozřejmě to bude trapný, když budou jenom takhle jako úplně rovně, že jo. Takže já je trošku jako rozházím, že třeba tenhle tak. Tenhle zase spíš jako na druhou stranu. Dobrý. Popraskaná silnice je podle mě jakoby základem apokalypsy, jo, dívej. Máme tady samozřejmě víc druhů prasklin, takže to tady nějako takto jako nakombinujeme. Ty krásou, ještě nějaký takový, o, ohnivý blesky nebo co? Může to hodit třeba na zeď? Bylo by totiž dobrý, kdyby jako praskaly i ty budovy, protože ty jako budou dostávat totální čočku. Jo, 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 jo. To je přesně to, co jsem chtěl. Dobrý, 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 dobrý. Tohle bychom měli a teďka radnici klasicky odděláme střechu. O, pozor, co tady máme. Ale to teďka bude muset takhle jako pomazat. Tak, dobrý. Ajajaj, co se nám to stalo? Semka nám normálně spadla helikoptéra. Byl nějaký špatný pilot a normálně to napálil přímo semka do radnice. Kámo, to bude čout. To bude normálně čudit, že my tam nic ani neuvidíme. Takže máme zničenou i radnici. Ještě by to chtělo nemocnici a hlavně zlikvidovat celý Jungle Spam House, protože kámo, sorry, ale ten jako musí dostat taky bídu. Uděláme to jinak. Jungle's Mama House, to bude jediná taková jako přeživší budova, kterou teďka obrníme, protože za chvíli se vám samozřejmě nahážu zombíky. Takže proti ním se tady budete moc bránit. Dávám tady ohnivý sudy. Ale pozor, pozor, pozor. Dávejte si totiž bacha. Tady je takovej bed, kde se budou objevovat ohnivý zombíci. Kdo si myslí, že umí porazit ohnivý zombíky, tak se jako hezky připravte, protože tohle nebude žádná sranda. Dáme jich tady jako fakt hodně. Doufám, že
půjdou cca porazit, jo. Teďka semka, když si spawnete, tak vám tady schovám nějakou ganu, jo. Dávám ji třeba semka. Tak, tuhle brokovnici, to je prostě moje nejoblíbenější. Je to takový laser spawner a dávám toho tady radši víc, protože vy vždycky většinou čekáte, když vás se tady připojí hodně. Takže máte tady teda 6 takových laserů, tohle by bylo. No a dávejte si bacha, teďka teda zkusíme obrnit trošku tady celý Jungle's Mama House. Tak, hnedka vedle Jungle's Mama House tady budou stany, kde se budou snažit vyléčit proti zombíku, prostě udělat nějakou vakcínu, no. I když nevím, jestli se jim to podaří, takže tady budou takový lékárny. Tady dáme rozbitý auta, pánvičku. Kámo, počkej, to je takový přístřeší, aha. Pozor, pozor, přístřeší bychom možná mohli dát semka takhle na zahradu. No to je ono. Tady budete mít teda takovou jako základnu, bezpečnostní, paráda. Semka se když tak můžete schovat, jo? Tohle by vás mělo teda ubránit před zombíkama, tady se hlavně schovávejte. Momentálně celý Brewgamer vypadá takhle zlikvidovaně, což mi teda přijde úplně totálně crazy. No a teďka to jdeme teda ukázat Luigisovi. Tahle hra, jestli dostane 3000 lajků, tak okamžitě dostává upgrade a budete si jí moc zahrát. Jak jsme tady, Luigiáku? Ano, taťko, je to úplně zlikvidovaný. Jo, ano, tady po nás zombici, vepříku zrej. Jo, taťko, utíkám. Ty vado, normálně tady teda po vás hnedka ze startu jdou zombici. Chtěl jsem to tady prozkoumat. Au, taťko, mě mlátí. Vemte si ho, on má nejvíc masa, kámo. Takže tady bude takhle letadlo, který zničilo celou restauraci. Můžete to tady samozřejmě podlíst a sakra zombíci jdou po vás. Cedule je úplně zlikvidovaná, koukám. Kámo, tady ty prkna teda moc nevydrželi. Ale vypadá to tady úplně hustě jako apokalypsa. No a vy se musíte teda bránit proti tady těm zombíkům. Hele, už jdu smradé, dívej, jo, vezmu si tady ten laser. Tak, hošani, bum. A normálně to tady pálíš do tady těchto oblud. Co budem dělat? Jdeme to tady ještě průzkoumat a zatím tě budu kryt. Koukám, že ty prkra teda moc nevydrželi. Co tam policajní stanice, taťko? Ty krávo. Auto normálně napraný ve vzduchu. Ty jo, ale čekujte tu radnici, už ta se mi povedla úplně neskutečně. Tam je normálně úplně napraný ten vrtulník, čudí to. Tady máme spadnutý ten oblouk a hlavně musíme bojovat proti zombíkům. Jediný, co tak jako upřímně, tady se mi líbí ta škola. Jenom si myslím, že se mi možná mohl víc zapálit, ale taky dobrý, jak je tam ta raketa, kámo. Teď by mě zajímalo, jestli nějak půjde odpálit tahle raketa, ale jinak to tady teda vypadá už fakt jako hodně apokalypticky. Tady máme totiž ty zelený tlačítka. Já jsem to dal tady takhle jako obráceně, takže nevím, jestli se toho zvládnu dotknout. To asi nezvládnu. Sakra. Počkej. Kámo, já jsem to zmáčkl. To si tady normálně dá kliknout. A ono to hoří. Já nevím, co se stane, jo, ale teďka se ta raketa zapálila. Jejda. Ona nehořila, že jo. Je všechno v pohodě. Když tak mě řekněte, jo, protože ono to začíná nějak problikávat. To vypadá si, že to tady totálně vybuchne. Každopádně je dobrý, když si dáte dvě zbraně, protože jednou vystřelíš a ona přebíjí, tak si vezmeš druhou. A tak to můžeš normálně opakovaně střílet. Každopádně zadejte 3000 lajků, jestli si chcete tuhle hru zahrát.